Ahoj lidi, mé jméno je Macek a já vás vítám u mého druhého videa, vlastně našeho druhého videa, vlastně mého, ale i vašeho, prostě mého videa, prostě našeho videa z hry Spore. A máme tady, že se můžeme vyvinout, tak se vyvinem. Tady máme historii. Mě to různě historii, tak činu, jo, dobře, super. Takže Zdravit. Zdravit, tak to samo se zdravte. Chci už se zdravit. Jo, kolik já jsem umřel? Mimo jít. Jednou, po druhé. Dvakrát to bylo, jsem umřel víc dva. Ok, no. Ano, tohle je naše bývalá příšerka a my ji kompletně prodáme. Právě by tady měl osa. To by možná ztratil. Nebo ne. Vložme novou kočerku. Dobře, no, už tady dáme nohy. Ne. Když tu otočí. Nohy dá takhle. Nohy naopak. To nejde. Nohou by. Thank you.
hlavu větší. Ano, takhle. To je dneska. Nevypadá zrovna jiný, ale ten tak to budeme vylepšovat. Ono to vznikne strašně super. Já si všechno to tady chvíl, to je tady žádný dobrý nejsi. Pro vás tím celého nového. I zcela nového z vlastního a úžasného světa. Protahujete si své končetiny a plíce se vám na první vyslušen. To je postup. Tady postupuje váš nový dom. Soud. Závod je vyvíjený. Ano, tak. Myslím, že se ptali, kdo je to. Pecka, máme nové. Aha, tady to můžeme smět. Aha. Dej si bacha, Alku. Dej si bacha. Ha, dej si bacha, jo. Můžu dostat. Tak, že... A jinak mačkám jedničku. Aby on kousnul, pokud si někdo nevěděli. A hru jsem si zakoupil v obchodě. To
RTE je ta nejzábavnější fáze, protože je fakt dobrá. Mě strašně baví tady ta fáze. Je taková strašně zajímavá, které se stále jako nové a nové věci tady objevovat tady ty fázy a zvěde takové lepší než tam ta stará fáze. Tady tam vypadá verkem nás, druhý prasný druhý. Ahoj! Ahoj! Jako pak se máte? Tady skákat? Nevím, jestli potom. Jenom to chtí, jak to máš. Jdem, já jenom to budu být. Takže tady se tam zajdeme, uděláme na dobrém. Co to bylo? Kojevali zbetek. A dokážu tohle, jo. Ano, pojď domů. No, už zatím. Ahoj, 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 jak jsme. To jsem já, jo. Ne, kurec palé. Doprčí. Doprkno. On má tak nějaké oči. Tady. Ahoj. Takže, máš se žrávec, volávací pokusy, kousnutí, to vypadá prostě blbě, že tady tenhle čumák, ano, to mě líbí, tady tenhle čumák, ne, tady ten je máš se žrávec, ty vypadají ty oči, si to otevřeme trochu udělat takhle. Ha ha ha.
udělat znova celé. Takže máme nové části. Takže máme něco nového. Ale mi tam to nelíbilo vůbec, že mě předtím, že bych udělal něco. Tak, tady se. To bylo jako. Děláme snímavou příšeru. Ruce a nohy, nohy. Snad to ne. Takhle, nebo tak, nebo rovně. Tenhle budu mít. Tady to, ano, takhle. Tady to sebe, a tady to sebe prostě. Ano, a tady prostě. Dobrá. Jdu tam to. Takhle. No, dobře. To jsem nechtěl! Jedno s tím tam dáme půjdu. Hlavně. Žádné příšera nebude, tak jsem na to, ano. Takhle, tady dáme hlavu. Ruce. Které, perky, tady takové. To je na korbeny. Nohy za to tady nic to znamená ani jako až vyvolenou být. Na chodbu ani to. No, měl se to trochu vypadat člověk. Ale jinak pozněm si to člověk tak slovovala. Pozněm si srdku. Ale dáš to tady dílo. Můžu
zabíjat, co? Tak, ano, výborně. Pojď oka. Perfekt. Oka, ano, říkal jsem oka. Přesně. Chtěl říct. Oka, jsem chtěl říct. Ano, tak ale. Tohle. A pusu. Jakou pusu? No, asi by měl barvu. Tohle chci. Ano, to je dobré. Tak. Jo, to si mám. Kivogo, už se začal. O. Kivogo. A. Ak, zabiják. Ale větší mozek. Jo. Celá mozku, nyní jste ani to chytřejší. Udělali jste první krok směrem k rozumu. Získali jste schopnost nalákat do své smečky spojence, kteří vám budou pomáhat během vašich dobrých. Ano, pecka. Smečka. Do domu. No, tamhle domů. Jo, co dělá děti? Tak. To už máme. Teď to podíme do pětkání. Dobře, ne? Jak to pozvu do smečky nebo něco takového na ten způsob? Jak to?
Jo, a jo, dobré, to chápu. Pojď do mene. Najste krávu blbá. Nevím, kde. Pojď. Ne. Takže tady to jsme vyplnili. Ano. No, já bych to tady dneska ukončil, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte dislike, pokud chcete být informovaní o mé další tvorbě. A líbí se vám má tvorba, tak dejte odběr. A dole v popisku videa je Facebook, takže pokud to máme aktivitě, tak dejte na Facebook. Takže já se s váma loučím a čau.